No, jsme tady, tady pan zahradník zalývá, protože je tady docela horko. Od toho čedoku je tu teda hodně autobusu. A tenhle ten by údajně měl být náš, no, osmička. No, no, to na nebyl koubák, na koubák. No. To už tam nikdy ho nebudu vidět, razit to z malých. Tak jsem tady v těch chatrčích bylo, jo? No. Pohoník chudák, ty vole. To bude řepet, to nejlo, vidět to? Byli, aby se jim tam paprlí. Dost dlouhé. To bylo hrozně. Další kloubák. Jsem tě natočil a hloubat. To ukážem v práci, ty vole. To je moje luxusní kloubáky, ty vole, ještě nadávaj na ty sorky. Nadávaj na to, co máme. No, pěkný barák. Ale jo, ale že moderní. Ještě jsme to rodiči víc cestí. Máme pokoj 10.12, to znamená za 3 minuty čtvrt na 11. Tadyhle samozřejmě jako všude se elektrika pouští kartou. No, tadyhle je nazdobená ta. O, nazdobená. Není to teda sprcháč, což já mám radši, ten sprcháč. Ale mají docela hezké učníky. Jo, tadyhle je to. Záchod jsem prvně neviděl, ten až tady za rohem, protože byl takhle zavřený. A já si v první chvíli říkal, tady asi ani není. No jo. Takže tadyhle máme sezeníčko nějaký. Tadyhle je postel. Tadyhle je východ ven. Ale není to balkon jako vždycky. Ale máme terasu. Tady můžeme posedět večer nebo ráno, to je jedno. Tady je to krásné. A cesta rovnou tamhle vzadu, já to přiblížím. Vzadu je rovnou moře. No ano, krásné, jo, pěkný je to tady, ale docela začalo pálit teda, začalo to tady pálit. Ahoj!
my máme hotel, teda hotel pokoj v oblasti Eukalyptus. Ano. Neboj se, já mám kočičky rád. Ta je pěkně pruškatá, viď? Takže vlastně tadyhle ten pokoj je náš. To je zvenku. Jo, tenhle ten s tím rozhalenkou je náš. Pak jsou ještě patra nahoře, ale my jsme dostali naštěstí přízemí. Že nemusíme nikde lítat. Tadyhle je moje kočanda. A máme to kousíček moři, tamhle vzadu už ho vidím. Ty, ale ty stromy jsou hezký. No, v Egyptě byly trošku hezčí, si myslím. Zelenější, ale tak se může člověk mýlit. Nádherná cesta. Cesta z města. Fakt je to kousek z našeho pokojíčku. Tady je nějaká alej palem. Takzvaná palmová alej. Tady jsou další pokojíky. Hele, tamhle je to. Ano, to je ono. Ono. Joko, ono. Ty, to je stejně nádhera, viď, lásko. Krásně se mi tady jde. Kdo je tady drinky na pláži? To musíš najít. A jo. To jsou kamínky, jo. Je to traktor. Tady je píseček z začátku. To je malo, kde se koupí. Tak jdeme se pak vodě a hned vám kamarádi řeknu, jak nám ta voda působí, jestli je čistá nebo nečistá. A jsou tam nějaký chaluhy. No, čověče, čistá je ale až za chvíli. No ale voda teda teď mi vohodila nohy a ta voda je teploučka, lásko. Takže já si jdu sundat brašnu, miláčku. Tady jsme objevili něco zajímavého, co tady roste. Je to takový zvláštní. Nevíme, co to je, ale je to zvláštní. Možná něco takového. Miláčku, jdeme. Na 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 na. Na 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 na. Takže kamarádi javáci, jsme v Tunisu tentokrát, u moře, voda je opět teplá, pro tu paní, co jí vadí, že ve svých videích říkám, že je teploučká voda. Jo, je teploučká, fakt je teploučká a já jsem za to rád, to je ty taky, viď miláčku. Jdeme se koupat. Takže to zopakuju, voda je teploučka, hodně teploučka, a není to moc mělko, teda v Egyptě bylo mělčejc, tadyhle to jde docela hned od břehu, docela jako dost voda, ale krásně teplá. Ano, je teplá, já jsem totiž malý dítě, no, takže prostě mám z toho radost, že jsem u moře a mám radost z toho, že je teplá voda. Ano. Teda vlny se s tebou krásně vlní. Vlínkama? Ano, ano. Vlínkama? Ano. Dva fety nespadne.
Co pak jsou kokot, aby mi padal mobil do vody, žloňk. No docela vilné. No jsou, ty a pěkně, ale to má fakt vařící, to je vařící voda. Kde je moja? Lásko, pojď ke mně. Je to kopyto. Kam mizíš? Ty vlny jsou pěkné. Užíváme si to, užíváme. To je nádhera, víš, lásko? Ano, krásně teplo. A ta se točí jako holub na bání. Jako holub na bání. Nedělej s těma kozama takový vlny, nebo mi to upadne. Teda, lásko, mně se tady líbí. Moc se mi tu líbí. Takže miláček si dává nějakou rybu a k tomu něco ještě dalšího. A já už mám rybu skoro snědenou. Jako druhý chod si dávám hovězí jazyk s nějakou žlutou rejží. Vypadá to dobře, jdu na to. A Táňa si dá ještě něco navíc. Vypadá to dobře.